Králický Sněžník na Sněžnici. Brzo ráno jsem rozespalý vyjel z domova autobusem směřujícím do Hradce, jen abych v Hradci nasedl do auta, kde se rozhodlo o tom, že Krkonoši jsou plný turistů, takže se pojede na Králický Sněžník, který mám pár kilometrů od baráku. Na Horní Moravě jsme nechali auto, nasadili sněžnice a vyrazili. A šli jsme i v noci za svitu čelovek. Rozhodli jsme se utábořit. Zjistili jsme, že rozdělat oheň na sněhovém podkladu není úplně nejjednodušší, ale nakonec se nám to povedlo a uvařili jsme si výbornou zavařenou husu s těstovinama. Co děláte, ty vole, tam? Tam děláš teďka. Proč mě svítíš, ty vole? To je dobré, jak mluví jenom ta pusa. To není kde to, to na ní nemá obličky. Martia, řekni nám nějaký vtip. Ale... Musím něco vymyslet. To natáčíš, nebo co? No? Jo, takhle, on to natáčí. Dobrou chuť všem, kteří právě obedvají. U obrazovek vás vítá Martin Holeček a Tomáš Lubínek. Právě zkoušíme, co 20-stupňový mráz udělá s vodou, kterou jsme si připravili tady za našimi hlavami. Nalili jsme vodu do termosky a za pár hodin se vám přihlásíme, co se s vodou stalo. Tak uvidíte v hlavních televizních novinách. Viděli jste tu reklamu, nebo tu reportáž, ty vole? No, viděli. To byl fakt fail, ty vole, to je největší. Dobré ráno. A zase jsme šli. V jednu chvíli jsme si nebyli úplně jistí, kde se nacházíme. Ale nakonec jsme se dostali na hřeben a následovně na vrchol Krajského Sněžníku. U sošky slona nebyl úplně nejlepší výhled. Sešli jsme z vrcholu Krajčáku a uvařili si soba z plechovky, nebo nebyl to los? Už nevím, ale byl výborný. Jo, dám vám jednu radu. Nikdy před tomem nezmiňujte Dana Landu. Nebo to dopadne takhle. Je druhej, bojuje, nevzdává se a nakonec vítězí. Načež ho skolí prostě zákeřná nemoc. No, není to krásný. No, neskolí ho zákeřná nemoc. Tak prostě životní frustrace člověka, jehož prostě všechno je závodní a všechno to dá, ty vole, nakonec vyhrává. Bože můj, ty vole, to je prostě úplně... Nenatáčej to, ty piče jedna, no. Jak se dokáže rozčílit? To je úplně strašně, jako. A zase jsme byli na pochodu. Utábořili jsme se u jedné chaty, sundal jsem si ponožky a zjistil, že moje nohy z toho všeho chození nejsou úplně nadšené. A dobré ráno po druhé. Další den jsme chtěli sestoupit do Horní Moravy. Narazili jsme na zasněžené schody, po kterých jsme všichni sešli dolů, kromě Toma. Tom si našel svou vlastní cestu, ve které jsme ho podporovali, hlavně naším smíchem. Pojď mi, hopa. Až něj se přetočil. Tak a už to je. Vjechal do Maliže. Teď jsem zase kdo sněžnice. To pojede po zádech. Tenhle kopec byl mnohem strmější, než to vypadá. Opravdu. Ty vole.
jdeš? Píčo! Pozor, tady jsou moje rukavice. Jsou srát. Ty vole, já si zabot... Sněžníci opačí. Když jsem se s klukama loučil, tak jsem jim řekl, že tohle byl asi nejlepší víkend, který jsem kdy zažil, a myslel jsem to vážně. Díky, kluci.